Ahoj děti, dnes se půjdeme podívat na stranu 51 nadepsanou D7 a začneme prvním cvičením. Vidím opět příklady a číselnou osu. To jsme dělali několikrát, prosím, samostatně. Přerušte si video, za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, to slíbené řešení. Dáme takhle trochu zmenšíme. Čím jste začali? Čtením zadání. Spočítej, nakresli a napiš. Takže jste počítali tyhle ty příklady a postupně vám vyšly výsledky, které jste zapisovali na číselnou osu a já jdu kontrolovat takhle pěkně tu číselnou osu zleva doprava. Tak výsledek 1 u hnědého příkladu 5 minus 4, ano. Dvojka, je hned za jedničkou, zelený příklad 12 minus 10, ano, a potom sedmička, takže tady je 5, 6, 7, a sedmička u červeného příkladu 17 minus 10, ano, 7. Tady máme desítku, 11, 12, 13, šedý příklad 11 plus 2, ano. 15, 16, 17, 18, anebo jste mohli také počítat tady od 20, 19, 18. Modrý příklad 16 plus 2, 18 a 19, žlutý příklad 3 plus 16. Klidně jste si mohli po, pomoci v hlavě 16 plus 3 a je to 19. Tak, kontrola máte stejně bezvadný. Takže první cvičení na straně 51 je za námi.